šacu z kopu druhé. Jo, z kopu druhé. Abyste si viděli možná nějaký text do toho, já to vím, že? Jo. Ne? Budeme tančit, jo. Dobre. Kam si jde? Kam si jde? Tak my jsme trojuhelní káze. OK. Čili nech se páčí? Ne, kolečka. Kolečka. Tak my jsme křížkaři teda, no. Dobrá začít. To si viac na to trúfam. OK, nech sa páči, začína sa súboj choreografii teď.